na návrh výkonného výboru okresního sdružení hasičů Čech, Moravia, Slezska, Olomoucí uděluje výkonný výbor sdružení hasičů Olomouckého kraje medaili svatého Floriána. Je to v pořadí druhá udělená v okrese Olomouc za celoživotní přínos pro dobrovolnou požární ochranu a rozvoj hasičských a záchranných služeb Antoninu Dostálovi. Žádám jmenovaného, pokud je přítomen, aby předstoupil. Takže já vám